vidět vůbec. Jsou pryč, no. Jen se otačejí tam. Filip, podívej si tam vzadu. Pojďte za autem, to je. Tak naslepo. Otáčí. Tak, strana je Drakén, viděn a Gripen. Pomalu půjdou na přistání a před námi další ukázka, tentokrát zaplošený na výzkum ukázek. Ještě uvidíme přistání. Počkej, připneš duchy, já si točím. Uděláme pauzu, ne? Počkej, Filipu, točím. Vidíš to světlo? To odhadem, bo to není možný, je. Zašalívej, jde dolů. Už přistává, dívej tam, Filip. Už to už slyšíš, teď se dívej zaplo. Tu se dívej, tady. Filip, po další. Tak zaraz,
No, ty se mi ztratil. Tohle se mu nestíhá. Tam je. Všichni se už tam vzali. Tady někde se... Lípku, než zdejš duchy, já to chci natočit, jak startuje. Mám ho přiblíženo hodně. Kačenko, hlavně než duchy. Mám pořádný zoom. Chci vidět ty zášlehy, co budou vidět. Zatímco tento 30 km kanál je velmi rychlý. Stojí tam ještě furt. Jsme ve dvou režimech, jednou až 300 km, v tom druhém je to až 500 km za minutu. Pipku, nežduchej! Bojová vozidla pechoty jsou obojživelná, jsou schopná plavat v momentě, kdy vyjíždí do vody, tak se napříjí v té přední části, zvedne takzvaný vrnolán. Následně vozidlo zajede do vody a... Je vám skoro jak zblízka. Vodní šroubu čeká s tím přeplavem. Tento okamžik vás zdraví velitelé vozidel. Já jenom zmíním, že vlastně motor a ta osádka se je vpředu, osádka vpředu vlevo. Tam musí být, že tam místo pro chemického pozorovatele ve věži je místo pro velitele pro střelce operátora. A onem zmíním až šestý člený obsahy. A šestý člená osádka se vzadu po třech zády. Dámy a pánové, už. A jde vidět v té zadní tryse plamen. Už jsem ho ztratil. Se nedá domluvit, já ti nerozumím. A tak ty už ti nerozumím vůbec. Víš, že je ostrý to letadlo. Nerozumím ani slovo. Nevím, kde jsi. Ty nevíš, kde to je, jo? Jak začínají ty velké letadla. Ty od těch počítačů, jak stojíš u počítačů, až se vpravo a tam začínají velké letadla. No a půjdeš až dozadu, tam je Osprey. Jo a my jsme u plotu, tam jsou takové hajzlíky. Rozpětí letadla je 9,8 metrů, délka 14,8 metrů. Na stojánce výška až stojánce nahoru, tak 4,8 metrů. Nevím, jestli to točím vůbec. Záběru.
36 pravé drakotky. Ztrátil, no. Je to tolikrát uletělo, tolik. Jak jste již mohli vidět, jo, to je uveden předule V24 a následoval vlastně průlet s výsadkem vrtulníku MiG-171-EŠ. Vrtulníku MiG-171-EŠ vystoupila zajišťovací skupina. Ta provedla kontrolu, orientaci a začala vyhledávat celý objekt. Tam mají jako sebeklasy. A to bude ti islamisti, ne? Má maketu. Jo, že mu potřebuje hlavu. V této příležitosti může být využito mimo pozemní jednotky ještě bezpilotního prostředku Raven. Yeah.
Připravený na popravu. Jak můžete vidět, skupina se přesunuje k místu a začíná pomalé pozorovat daný objekt. Po samotném potvrzení a předání informací se zájmová osoba. Je toto informace předána na přízeném pozadí. Už můžete vidět na tolní místo 71, domy 24. Vrtulníku místo 71 je samotná útočná skupina, která provede samotný přepad a zajištění osob. Celou oblast opět zajišťuje Mi 35, protože v těchto chvíli je při samotném přistání vrtulníku místo 71 nejvíc zranitelný. Já vstoupím do této otázky dalšího ohlášení. Ztratil se další papeček, jeho rodiče na něho říkají krizi ve štábu. Je to Tomáš Kalous, který má 10 let, všechno by to vrátí utrát. Tomáš Kalous, který je slyšený, tak jak se dostaví do pisa. To pustím potom na videu. Opět můžete vidět stejnou činnost několik zaštěvící skupiny. Kontrola osob, materiál, signalizace kolemního technikovi a od samotného vrtulníku se 71. Z toho musím mít frázu, tak je to. Následuje přesun zástupu. Prvotní kontakt s velitelem zajišťovací skupiny. Je signalizována druhová ochrana. Velitelé jdou k sobě, dojde k poslednímu dopřesnění, kde se kde to nachází, kde jsou na pravé, na levé straně jednotlivé zajišťovací týmy. To nemůžu udržet. Dopřesnění velitele jednotlivým vojákům, kde kdo se nachází, aby nestřílili do vlastních. A následně na to je proveden samotný přepad. Tak můžete je vidět. Útočná skupina se přesunuje k týnu. Potom pustím doma, no? To jsem dělal. Předeslal. Následuje prohledání samotného přístřešku. Zevrubná kontrola, jestli se tam někdo ještě nenachází. Je signalizován ostatním členům útočného týmu a přistoupí k ním a začnou kontrolovat samotné nepřátele. A rukuje mi taky, Martin. Ne? Přijedu, ne? Ne, to je tlačím. V této kontrole každé osoby překříží nohy a dostanou ruce
zbrojení. To z toho důvodu, aby se prohledávané zkontrolované osoby vykontrolovaly vícekrát. Při této příležitosti je nalezena hledaná osoba. Je zajištěna kompletní celá oblast. Beru si mezi sebe hledanou osobu a začnou se přesunovat do místa vyzvednutí. Je vrtulník na přiletě. Vojáci postupují v sestavě Diamant. Při této příležitosti po stranách stále ve celou oblast zajišťuje zajišťovací skupina. Je signalizovaný ostatní členy zajišťovací skupiny, ať se stáhnou. Velitelé si vyznačí místo pro přistání vrtulníku. Co mi tam bude následovat naložení osoby, pro kterou jsem tam přišli osvobodit. Z pravé strany se k nám opět blíží bojový vrtulník B-24, tak po záli oba dva vrtulníky B-71. Vrtulník B-24 zajišťuje celou oblast, bude kroužit nad přistávajícími vrtulníky B-171. Čekej, Filip. Zachraná akce. Jo. Osvobodili už dobroně. Poletí sem zase.
prostě. Už asi končí. Je to odhadem, bo já to nevidím, víš? To uvidíme zítra doma, jak to pustím televizi. Běž na kraj, Kačenko, na kraj. Dívej, letí sem potichu úplně. No, úplně zblízka. Více ne, jo. No.